Tady lidičky, já vás zdravím u dalšího dílu a dnes vám ukážu, jak vydat ložisko. Budeme potřebovat samozřejmě jojo a multitool, nebo kleště, to je jedno. Rozmotat takhle, dáme to a rozmotáme provázek, který z joja takhle to slečem. Jeps. Se mi to nedaří, tak mám ho sundaný, to je nejjednodušší, rozmotám jojo a vezmeme multitool s touto stranou, dám to na ložisko a za to. Tak. Teď si jenom ložisko sundám. Tak, a ložisko je venku. Tak já se těším u dalšího dílu a čus.